A bude ještě trošku divočejší. Tak se nelekněte, jo? Pojď k nám. Pamatujete, jak jsem vám říkal, že každý mládě si pamatuje prvního člověka, se kterým přijde do styku? Ano. Tak uvidíme, jestli mě si pamatuje, jo? Nebojte se, on vám nic neudělá. Byl sice chvíli v divočině, ale jinak je zase pořád poslušný. Trojko, pojď.